Takže dobré popoludně a dobrú chuť, pokud právě obědváte. A hlásíme se vám zase s feministickou konferenciou. Dnes je poslední deň. Nejsme však prvým bodom programu. Dneska už prebehol aj workshop s transparentom. A tak dnes taký trans? Ano, s taký trans. Pardon, ospravedlňujem sa. Každopádne, teraz pokračujeme v programe s Magdalenou Šipkou, ktorá je básnička, teoločka, publicistka a aktivistka. Ahoj, Magda. Hezký deň, ďakujem moc za pozvání. Jo, my sme radi, že si ho prijala. Ja ešte ťa trošku viac predstavím, aby všetci mali predstavu. Ja to tu mám popísané, pretože toho robíš naozaj veľa. Takže vystudovala si Evangelickou teologickou fakultu Univerzity Komenského a teď studuješ teológii služby na Jihočeskej univerzite na doktorském studiu. A publikovala si už aj svoje básne v Halmanaších Hrst a Hledání a také časopisecky. Prispievaš do Alarmu, denníka Referendum a ďalších časopisov. A okrem toho ti vyšla vlastná knižka, moc gratulujeme, zbírka Město hráze. A okrem toho vyšiel preklad tejto knižky, ktorú tu konkrétne máme. A takže sme to využili, aby sme aj tú knižku spropagovali. A tá knižka sa volá Daruj mi dar plačícího Boha a pôvodne je od teoložky a aktivistky Dorotej Zole. Ako sa to správne číta možno? Zele. Zele, mhm. Super. Tak ťa tu vítame a dneska sa s nami budeš rozprávať a budeš nám rozprávať o boji za práva žen a ako tento boj súvisí s bojom za planétu a s environmentálnymi otázkami. Takže ja ťa vítam a ešte raz a rada ti teraz prenechám slovo a samozrejme naši milí a milé diváci a diváčky nám môžu písať, aké otázky by ich zaujímali a my sa spýtame po tom, čo dokončíš svoju prezentáciu. Takže sa už teraz moc teším a dávam ti slovo. Ja ďakujem. Tak ja vás ešte jednou zdravím tady na poslední dni feministické konference. A chtěla bych představit ekofeminismus, tedy to je, jak souvisí spoluboj za práva žen s bojem za práva přírody. A hlavní tezí ekofeminismu je to, že spolu souvisí právě i násilí, které pácháme na ženách a násilí, které pácháme proti přírodě nebo proti celé naší planetě. A také se ekofeminismus zaměřuje na akce, které jsou organizované ženami nebo které prostě dělají ženy na ochranu planety. A jednu z nich bych chtěla hned na začátek připomenout. Je to akce, kterou provedla skupina žen pojmenovaná Zelená vlna, Zelená fala, která obsadila polský dům Toma Slavice. A tenhle důl byl otevřený až v roce 2010 přes protesty místních radních a neziskových organizací. A tohle obsazení proběhlo právě na Mezinárodní den žen 8. března 2020. A vlastně ekofeminismu odkazovalo také vyvěšení transparentu Země žena, který ta skupina použila. Také v České republice se můžeme setkat s nějakými akcemi, které spojují tematiku ženských práv s tou environmentální tematikou. Například minulého roku v listopadu tak skupina obsadila Rypadlo dolu Vršany a o sobě mluvila v generickém femininu, takže se o ní všude psala jako o aktivistkách. Nebo například taková jedna z nejaktivnějších českých skupin Limity jsme my, tak ta má takové velmi populární tričko se sloganem Tvoje máma, který je umístění na planetě. A je zajímavé, že v tomhle tričku byla také zvolena dlouholetá členka tohoto hnutí Anna Gimplová, první místo předsedkyně strany zelených. Další věcí, která by mohla takhle spojovat klimatické hnutí a feminismus, a která je taková hodně spojená s akcí nebo taková fyzická, tak je to, že když probíhaly velké stávky v Lipsku v jednotlivých dolech, tak předtím předcházely, ne, ty stávky to neprobíhaly v Lipsku, v Berlíně a v Dážinech byla velká pléna, kde se skupiny aktivistů připravovaly na tyhle blokády dolů v okolí.
A když se probíhaly tyhle velká pléna, tak se zavedly mezi aktivisty další znaky, kromě takových těch typických, který známe jako třeba souhlas a nevosouhlas, a ty znaky měly vést k většímu zapojení žen do rozhodovacích procesů. A takže tam byl specifický znak například proto, když už dlouho mluví samý muži a takto. No, takže propojení otázky feminismu a environmentálního aktivismu není žádnou novinkou, není to vtip a není to ani ezopíčovina. Klimatické změny způsobují neúrodu, přírodní katastrofy, problémy s pitnou vodou. A tyto všechny problémy dopadují hůře na nejzranitelnější a na ty méně majetné, což nejčastěji právě bývají děti nebo ženy, které se o ně starají, a samozřejmě tedy někteří sociálně slabší muži nebo jinak nevýhodní. A mezi 10 nejmajetnějšími lidmi planety je jenom jedna žena. A co se týče nějakých miliardářů, tak v jejich počtu tvoří ženy přibližně 10%, většinou ještě méně než 10%. Takže z toho taky můžeme vidět, že ty hlavní rozhodovací kompetence a ten majetek je prostě v rukou mužů. Tak, feminismus podobně jako environmentální hnutí často kritizuje právě tohle nerovné rozdělení a vytěžování. Jak už v otázkách různé práce, tak právě v otázkách přírody, o které se používá často to slovo, které bylo původně používané hlavně pro práci, slovo vykořisťování. Tak, tento zisk podobně jako u té práce často jde do kapes jenom několika málo lidem. Obě hnutí útočí na logiku soutěživosti, na určité zákony džungle, na nějaký business as usual, který zaměňujeme za morální pravidla, a také vystupují proti předpokladu, že některá stvoření jsou důležitější než ty jiná. A snaží se zavést logiku kooperace a vzájemné péče. A tuhle zaměnit za tu logiku té soutěže a logiku nadřazenosti jedním na druhým. Myslím si, že obě dvě tyhle směry právě v téhle době, kdy se nacházíme v nějaké krizi nebo překonáváme nějakou krizi, jsme v takovém stavu, který je trochu tekutý. Já jsem nedávno četla článek, kterém autorka přirovnává tu současnou také koronavirovou postkrizi k tomu, že jako vstoupla voda, což je nějaká post, podobná jako všude se mluví o tom hořícím domě, takže vstoupla voda, ale že teď v té vodě můžeme vlastně plavat a můžeme ty systémy měnit. Je to vlastně takové pozitivnější náhled na to, že teda hoří ten dům, že to můžeme vnímat, že i s těmi postupujícími krizemi tak přichází nové možnosti řešení. A myslím, že ten feminismus a environmentální hnutí tak nabízí nějaké nové možnosti uspořádání a nové vize, které nám pomůžou pomoci překonat ty současné problémy. Ať už například problémy jak zdravotnictví, tak tedy přírodě spojené se změnou klimatu, s vymíráním živočišných druhů. Násilí na ženách má velmi hluboké historické kořeny. Většinou jsme spíš velmi překvapené a překvapení, když zjistíme, že někdy v historii se ženám něčem dařilo lépe než teď, když to samozřejmě se stává, že toto zjistíme. Například v rámci římskokatolické církve měly ženy docela slušná práva ve 12. století. Ale co se týká toto přírody, tak toho masivního vykořisťování přírody jsme svědky až v posledních staletích. Spolu s rozvojem techniky se lidská moc nad živým skokově posílila a umožnila tak rozvinutí daleko efektivnějších způsobů právě devastace a vytěžování země. Což nás vlastně teprve teď staví do takové situace, kdy si musíme ohmatat vlastní hranice a dát si tedy postavit nějaké hranice naší hamižnosti tomu, že chceme čím dát tím víc věcí. A dostali jsme tedy možnost ten svět skutečně zničit pomocí techniky. A právě proto
je třeba tenhle ten technický zaměření, zaměřené techniku vyrovnat i nějakou etikou, například Laudato Si, tak tam se mluví o nějaké technokracii a že je nutné vlastně, když rozvíjíme tu techniku, tak ji dávat vlastně už do služeb nějakého lidského vývoje na pomoc nějakých konkrétních problémů, které řešíme, ale které jsou spojeny jako s lidskou důstojností. Takže takový technooptimismus, ale zacílený, nikoli nezacílený. Tak, ekumenismus ale upozorňuje také na to, že tohle násilí na té planetě a na těch ženách spolu souvisí. Totiž, že násilí na ženách bylo prováděno právě proto, že byly spojovány s přírodou, která je příliš divoká, nespoutaná, příliš materiální. Opakem bylo to důstojné a duchovní. Ženy budily a jejich těla také budily zdání těch nevyčerpatelných zdrojů, které pořád dodávají to materiální palivo pro nějaké jiné úctihodné duchovní cíle. Ženy byly vnímány jako nějaké živé inkubátory pro donošení dětí a jejich výrobu. A podobně jako jsou dneska a ve volkochodech užívány krávy pro mléko nebo slepice pro nekonečnou řadu vajec. A vlastně velmi často, nebo je časté mluvit o tom, že ženská nebo práce, kterou typicky vykonávaly ženy, tak často není jako finančně nějak ohodnocena. Teď proběhl nějaký zlomový rozsudek, kdy se nějak v rozvodovém řízení jako vyčíslila ten, jako na peníze ten počet práce, která prováděla ta manželka v manželství a vlastně to bylo vnímáno jako něco velmi přelomového, tak podobně takhle i ta příroda vlastně nám dodává nějaký, nevím, materiál, nebo to bylo vnímáno jako nějaký materiál, který prostě se nějak většinou nemusíme platit, přijde nějak sám a ten zdroj jako nevyčerpatelný. A už jsme tady narazili na takový dualismus, který rozděluje na ty muže a ženy. Teď ty muže jsou jako duchovní, ty ženy jsou jako většinou spíš tělesní. Ne, je to, tahle dualita je založena i v některých jazycích, kdy to slovo mother je společné se slovem matter, jako, no, a není to jenom angličtině. Takže je to nějaké rozdělení s tím duch, mod, muže, ženy, potom třeba k těm ženám se taky řadí ta péče, k mužům nějaké rozhodující schopnosti, je také ratio samozřejmě k mužům, emoce a nějaké cítění k ženám, vztahy k ženám a opět třeba péče o věci k mužům. No, o tom k tomu se ještě vrátím, ale prostě je to tady ta dualita a toho také genderu. Ale ekofeminismus přichází se silnou tezí, že ten život prostě není černobílý a že když máme ten vtip nebo takovou, já myslím, že to do určité míry hoax, který se šíří za cílem nějak zkritizovat feministické hnutí, tak je to, že tady jsou dva jasné, ne naopak, že to nejsou dva, ale že je to jako nekonečně mnoho genderů a že ty genderové džihadistky tak chtějí, aby prostě bylo možné si napsat do občanky 150 různých. Tak tohle je samozřejmě hoax, ale ukazuje to na to, že je právě mnoho odstínů mezi tím, že není jedno a druhé, že to není jako dualita, ale že je mnoho toho mezi tím a že vlastně skoro každá, nebo každá, věřím, že jsem nepotkala nikoho, kdo by se tak vůbec ničem nevymykal z těch stereotypů, že máme nějakou svoji originální osobnost, která je stvořená ze směsice rozumu a citu odpovědnosti a soucítění té práce fyzické a intelektuální vůdčoství a péče. A stejně tak nejde ani oddělit kulturu od přírody, a protože kolem nás žijí rostliny a zvířata v milionu různých soužití. A ta příroda nás okupuje a nějak jako souvisí s námi samotnými.
No, tahle propojenost je možné taky vyjádřit například skrz látky, které prochází přírodu, například z vodu, kterou pijeme, ale zase do ní potom jako vypouštíme antidepresiva nebo nějaké hormony, nebo to teď je možná trochu zaměřené to osobní přípravu, ale hlavně, že do ní vypouští elektrárny spoustu a průmyslom. Spoustu látek můžeme zde jmenovat třeba kauzu pečiva, že ta voda je skutečně to, co nás teda propojuje se všemi okolo. Nebo například mikroplasty. A ekofeministky také často mluví o mléčných výrobcích a o mateřském mléku, které se nám dostává do těla a skrz které putují k nám i jako hormony, třeba například nějakých nešťastných zvířat z těch velkochovech. Tak a důležité je tady zmínit také intersekcionální feminismus, u kterému tady byla jedna přednáška, který si všímá toho, že to rozdělení na muže a na ženy není ta jediná osa, po které to vede k vytěžování, ale určitou roli v tom také hrají už ty zmíněné podmínky v zaměstnání, ohodnocení profese, barva kůže, zdraví, propojování, no, nebo například orientace a způsob navazování vztahu, náboženská víra. No a v této logice bychom po právech žen potom se mohli logicky taky bavit třeba o právech dětí, o nějakém právu na jejich hlas, na svobodné školství, o právech živočichů, taky o právech rostlin a celé přírody. Například posvátné řece na Novém Zélandu, řece, které teď zkomolí jméno, musím se ho neskomolit, Wanganui, byla přiznána právě taky její práva, což zjednodušuje potom její ochranu. No a také v rámci nějaké filozofie a náboženství tak otevíráme svoji představnost pro důstojnost okolních stvoření, která byla dřív vnímána jako nižší. Chtěla bych tady zmínit taky poezii, když už se tady mluvilo o tom, že jsem básnířka, takže vlastně v rámci poezie se od pradávna setkáme s oslovováním rostlin, dialogy s celou krajinou, s pocitem právě této propojenosti. Také v Starém zákoně knize Talmud, tak najdeme takovou největší harmonii stvoření a odkazy k tomu panenteismu a přítomnosti Boha ve stvoření právě v žalmech. Tak, takže bychom se právě toho neměli bát, že jsou tady nějaká práva, která by měla být jako jenom pro lidi, která jako nejsou přenositelná. Sice je smutné, že jim pořád říkáme lidská práva a nesetkala jsem se ještě s výrazem, který by to nějak nahradil, ale že i oni můžou být prostě přenositelná. Tak. Pro tohle období, kdy člověk zásadně proměňuje charakter země, se používá termín antropocén, který odkazuje k řeckému výrazu pro člověka. Ale i z toho jako feministického úhlu pohledu je důležité upozornit na to, že to není ten člověk, který teď stojí ve středu zájmu. Například elektrárna Počerady ročně zabije přibližně 111 lidí a stejně je stále v provozu. A v tomto systému jsou často velmi nízce hodnoceny muži a ženy, kteří se specializují na péči, na rozvoj a zachování života. Například zdravotní sestry, zdravotní bratři, vychovatelé, učitelky, sociální pracovníci, také pracovníci z pohostinství, pěstouni, rodiče na rodičovské dovolené, nebo například knihovnice, kteří pečí o informace, tedy někdo jde s takovým přímým kontaktem s tím lidským tělem. Takže ochrana a péče o život je tedy tím dalším tématem, které podporuje feminismus a environmentalismem. Ženy se také často pohybují v těchto placených, placených a pečujících profesích. No, také se sami častěji podle některých průzkumů vnímají okolí svého bydliště a třeba se pohybují po městě udržitelně, protože
Častěji menší vzdálenosti překonávají pěšky, když už jezdí autem, tak v něm většinou je více lidí, protože když jezdí tak někoho jako přivážení, nejezdí tak často sami. A také, no, teď jako trochu jedu v těch stereotypech, chtěla bych říct, že samozřejmě tohle je nějaké jako zjednodušení, že velmi často samozřejmě dělají také muži, ale který, no, a ještě zmíním jenom feministky, protože ženy ve vedení státu třeba v poslední době lépe zvládaly tu koronavirovou krizi, pandemii a také často nabízejí lepší řešení právě na tu krizi klimatickou, takže se lépe umí pohybovat a v tom státu, když se mění podmínky a musí nacházet celá nová řešení. No, ten důraz na péči jako ženskou je teda jedním ze stereotypů, které funguje a který jde opřít o mnoho příkladů, ale otázka, jestli ho vůbec podporovat. To je takové celkové nebezpečí ekofeminismu, které právě spočívá v tom, že může vést jako idealistickým představám o ženách, které mají potichu zachránit ten své muže, ale také ty okolní zahrady, potichu zamést okolo popelnic, stříděným odpadem a tím snad zastavit změnu klimatu. No, ale třeba ta akce, na kterou jsem ukazovala tak úplně na začátku, tak ta dokazuje, že ženy rozhodně nedělají jenom to, které prostě s těm stereotypům, s tím blokováním vypadalo rozhodně nepřispívají. No a environmentální aktivismus může vnímat feministické hnutí jako nějakého staršího sourozence, který mu v některých směrech ušlapal cestu. Ať už to jsou techniky nenásilného protestu nebo artikulace přeslechnutého hlasu. Ve hře nejsou jenom, jenom podobné metody, ale také hlubší kořeny, které spolu boj za ženská práva a klima aktivismus sdílí. Kromě konkrétních akcí odvážných žen, kterým běžných od světa, přichází také ten nový pohled na svět z toho u těch zranitelnější, přes kritiku systému až po harmonii v životě a to všem vytvoření. Tak v rámci feminismu tak často mluvíme o privilegiích. No já bych teď vám nazdílím obrázek a tyto privilegia například zobrazuje taková květina moci. Nevím, jestli tady vidíte. Asi ne. Možná zastavím. Tak, která nám... No já ji asi potřebuji, tak já to nám předtím nezdu. Která jako pracuje s tím, že je to určitá dualita toho, co se vždycky jako trochu víc vyplatí a toho trochu, co se jako vyplatí méně. Například tam můžeme mít třeba orientaci, že teda je jako složitější mít jinou než heterosexuální. Zároveň se tam mluví právě i o genderu, ať už z toho pohledu, že je jednodušší být cis než trans, anebo z pohledu toho prostě, že je tedy jednodušší prostě být žena a muž, potom také, že je vlastně složitější v životě, když se musíte o někoho, jo, nazdělejte, no prosím. Martina, myslím, jsem mu posílala, děkuju technické podpoře Martinu Tománkovi za to, že mi možná nesdílí obrázek. Jo, díky. Tak a tenhle německý je trochu složitější, ale mám ho radši. A tak doufám, že aspoň, že tady prostě měla bych si to asi sama přeložit. No, nebo tam můžeme vidět taky sociální status nebo věk. Věk je v tomhle zajímavý, protože vlastně má dvě hranice, to znamená, že jakoby je těžší být dítětem a je pak také těžší být starším člověkem, třeba tady v tom případě mají na 45. A nebo i právě v té otázce náboženství být už jakoby příslušník třeba být křesťanem nebo k jinému náboženství, barva kůže tam také.
A ty privilegia se sice s průběhem životě jako mění, například toho věku, nebo vzdělání se můžou taky měnit, ale je to přece jenom něco trochu stabilního do určité míry a je tam většinou se člověk může identifikovat jenom s jedním. Tedy jako jasné, jestli to privilegium mám nebo nemám, jedno určité. A no, a v rámci, myslím, že to je možné potom to jiné pojetí, to je teda to pojetí privilegií, a pak je ještě pojetí nějakých hodnot, které se v člověku můžou nějakým způsobem místit. A já bych tady ještě, bych chtěla poprosit Martina, jestli by mi nemohl nazdílet seferotický strom, protože ještě já tady hodně často jsem zjednodušeně říkala, že máme nějaké ženské stereotypní hodnoty a mužské, a pak je nějaká škála mezi tím, ale ještě asi důležité říct, že ani to mužské a ženské samozřejmě není stabilní, co se týče nějaké díky, co se týče nějaké doby vývoje, že to, co někdy vnímáme jako ženské, tak jako se pak vnímá jako mužské a podobně, že to asi jako ani nejenom v rámci kultur, ale třeba ani v rámci jednotlivých rodin, tak není mám stejně. A tak jsem se tady chtěla dát seferotický strom, což je věc, která pochází ze židovství, ale je velmi používaná také v hermetismu a v magii. A on má jako tři sloupy. A jeden je někdy tradičně vnímaný jako mužský a ženský, a jeden tak pak uprostředník. A ten, který patří k tomu hněvu, tak ten je jako mužský, jo. A tam je tam ta sláva, to pochopení a ten hněv. A je zajímavé, že ženská je moudrost, což bychom tady v tom věku, kdy vlastně se často říká, no například ten vtip s tou fenou, že jelikož náš protiepidemický systém nebyl racionální, tak to je přece fena. No tak tenhle jako oblíbený šovinistický stereotyp, tak neodpovídá starému zákonu, pánové. Protože v něm byla moudrost ženská. A vlastně od toho se taky odvojí Sofie, postava jako božská ze starého zákona, která měla to, která v pak řeckém překladu jméno Chochma, je to v hebrejštině a Sofie teda v řečtině, což byla ženská postava. A je zajímavé, že Kristus je v některých podle některých teologií vnímaný právě jako následovník téhle jako ženské linie v tom starém zákoně, jako té sofiální, která představuje nějakou tu klidnější feminní moudrost. Nevím. Tak asi nemusí být moudrost feminní. Také tam patří milost a představivost, jakože ty typicky ženské hodnoty. Tak, ale chtěla jsem prostě zobrazit tento obrázek, protože tím ideálem pak není být jako žena, tedy pouze moudrá, milostivá a představivost a jako muž být mít hněv, pochopení a slávu, ale to, že člověk jako nějaká komplexní bytost má obojí v sobě jakoby spojovat. Což mám pocit, že se v rámci feminismu většinou mluví spíš o tom, že jako každý jsme individuální a každý si to můžeme jako namíchat podle svého. A já jsem tam chtěla jako přinést ještě jeden náhled, že vlastně si myslím, že je dobré, aby jsme si nějak řekli, že tyto stereotypy můžeme jakoby v sobě nějak spojovat. A zamýšlela jsem se potom nad tím, jak je třeba spojují významné osoby toho klima hnutí. A teď bych poprosila o obraz Gréty, například Greta Thunberg, tak tam najít obrázek z toho jejího velmi emotivního projevu, který měla na summitu OSN, kde právě dala najevo velmi emoce, jakože typicky ženskou prostě vlastnost řekla prostě nejradši bych chodila do školy, pokud si to pamatuju dobře, vy jste mi prostě sebrali mládí. Zároveň je to aktivistka, která od začátku klade velký důraz na vědu, vždycky říká, nechci, abyste poslouchali mě, chci, abyste poslouchali vědce, takže jako u ní nacházíme nějakou geniální propojení emocí toho, že jako umí být velmi emotivní a propojení i tého rácia. No, takže například
Takhle další, no, no, tak, to teď se trochu bojím, že trochu přispívám k stereotypům, tak a ještě bych poprosila o papeže Františka, což je moje další oblíbená postava podle mě klimatického hnutí, nebo aspoň ve svých spisech jeho osobně, no, který zase něčem prostě zastupuje nejšovinistější obří organizaci, prostě, no, nevím, jestli je římskokatolická církev nejšovinistější organizace, ale minimálně, když se podíváme třeba na povolání, která jsou odvozená, které vychováváme hlavně jakoby hlavou, při kterých se mluví, jako například učitelé a sociální pracovníci, tak myslím, že povolání kněze patří do velmi podobných povolání s podobnou náplní práce a pouze samozřejmě, že dříve bylo, nebylo ani obvyklé, aby ženy byly učitelky, ale postupně se to změnilo a jenom pouze toto povolání z téhle obří organizace tak jako zůstává vykonáváno pouze muži. Takže on jako je zastupitel takového patriarchátu, zároveň má velký důraz na péči. Má v něčem i jako velký důraz na nějaké vyrovnávání nerovností a no, sám se vzdal svých některých privilegií spojených třeba s nějakým luxusem. Když pokud studujeme privilegia, tak také víme, že když se něčeho dobrovolně zdáme na základě našeho rozhodnutí, tak to samozřejmě není nikdy to samé, jako kdybychom to privilegium nikdy neměli. Je to daleko jednodušší se něčeho dobrovolně vzdát, než to jako nikdy v té moci neměli. No, ale myslím, že právě papež František je taky příkladem někoho, kdo se nějak jako spojuje tyhle dvě stereotypy. Typně jakože mužské a stereotypně jakože ženské. Tak ho můžeme přestat promítat. Děkuji. Tak jo, ještě já jsem začala mluvit o tom, že vlastně ten název antropocén mi nepřijde úplně výstižný, že vlastně se neobracíme k lidem, že to, jak funguje náš systém, tak jako není úplně řízeno potřebami lidí, ale často je to řízeno spíš potřebou nějakých jako obřích peněz, nějakého veřejného tuhu, toho, že máme neustále zvyšovat produkci, že to je nastavený nějaký nekonečný pohyb vpřed, zvlášť nějakého hrubého domácího produktu v rámci té ekonomie a to je to, co nás nejčastěji jakoby posouvá. A i tahle hodnota bývá, může být vnímaná jako právě ta mužská produktivita. A myslím si, že jako i v tomto tam nás může feminismus mnohé naučit se svojí logikou sdílení, s nějakou i logikou pomalosti a péče. Tak. No. Tak já, jo, a ještě tady mám poslední, no, ještě jsem vás vlastně chtěla upozornit na tu knihu, která se jmenuje Poselství Luny a je to o tom, jak jedna aktivistka, klima aktivistka byla, trávila 2 roky na obří sekvoji, protože tím chtěla zabránit tomu, aby ta sekvoj byla pokácená a zabránit obřím sesuvům půdy, které v té oblasti probíhaly na základě toho masivního kácení jedné dřevařské společnosti, která se úplně vymknula kontrole. A ona tam vlastně taky je to nějaký velmi aktivní, odvážný krok, jako který chtěl obrovskou výdrž, prostě žít 2 roky na stromě. Zároveň ona se do něj se odhodlává nebo dostává k němu hodně sil právě i z toho propojení, jako velmi osobního propojení k té Luně, k té její sekvoji, která teda bohužel nakonec někým pokácena nějak byla po tom, co ona Julie Butterfly Hill se sice pro ní vybojovala práva a vybojovala to, aby byla nějak ohrazená, ochráněna,
Ale pak, když jsem se slezla, tak přece jenom jí prostě někdo vyřezal obří díru do prostřed sekvoje, takže ona umřela. No ale, že si tím prostě vytvořila velmi osobní vztah a nějak překlenula nějaké jako antropocentrické zásady. Ona se dokonce z toho dělá i srandu, že když jí volali z nějaké talk show, tak dopředu se bavila jako s tou moderátorkou a říkala, no určitě se mě chcete zeptat na to, jak tady chodím na záchod a jestli mám přítele, ale mým přítelem je tady ta sekvoj. A takže jako taky dochází k nějakému tomu překlenutí mezi druhových rozdílů a vnímání spíš kolektivní spolupráce než nějakého hierarchického smyslu, což je taky velmi feministické. Tak a já bych se teď asi chtěla zeptat, jestli máme nějaké otázky, nebo bych vás chtěla vyzvat k tomu, abyste psali. Tak v prvom rade ďakujeme za takýto zaujímavý úvod a vlastne také ako rozprávanie, prednášku. A nejaké otázky tu určite máme, takže prvá taká divácká otázka, ktorá k tebe smeruje, je na vzťah ekofeminizmu a neoliberálneho feminizmu, kde sú tam možno nejaké dizonancie, či majú nejaký vzťah? No... Jo, no, tak já si myslím, že vlastně je to asi něco, co se, tak já myslím, že jako neoliberální feminismus je asi velmi široký pojem. Já si předtím většinou představím nějaké prorážení, jako já mám trochu pocit, že to většinou vnímám i jako hanlivě, jako nějakou nadávku, že tím někdy jako chceme vlastně říct, že se feminismus může vyprázdnit, že se může třeba zaměřovat jenom na nějaké prorážení těch skleněných stropů, na liberální diskurs, no. Tedy a nějak se jako vyprázdnit od třeba té logiky péče nebo od nějaké sociálních otázek především. Myslím, že tam to vyprázdnit, což mám pocit, že ten klimatický aktivismus samozřejmě jde vyprázdnit od sociálních otázek. Asi to v našem prostoru možná se povedlo straně zelený, když se dostala do parlamentu, aspoň do určité míry, ale myslím si, že toto propojení většinou už jako to dokáže udržet v tom ohledu právě jako na ty zranitelnější a nespůsobíme si to dá využít. No ale jako myslím, že asi tomuto vyprázdnění může třeba docházet skrz nějaký druh jako reklamy, například jako ženy patří k přírodě a no tohle jako zjednodušení, no takové jako vymezení těch žen do jejich rolí, no, což potom zase tam už není pak ten feminismus, no, to pak je jako takový, no, jak tomu říct, nějaké propojené ženy s přírodou, to má určitě spoustu jako názvů. To je spíš jako asi to, proti čemu se ten ekofeminismus jako vymezuje. To, protože to historické propojování žen s přírodou tak většinou vedlo spíš k útlaku a k jako snížení hodnoty obojího. Ja možno ešte položím druhú časť tej otázky, pretože prišli vlastne dve podobné a teraz prišla ešte otázka, ktorá smeruje k tomu, či z tvojho pohľadu je teda ekofeminizmus inherentne antikapitalistický. No, jako ja bych si to veľmi přála, no, nebo jako z mého pohľadu ano. Aha, ale jako ja zase, no, ja sem, no, jako... Podle toho, jak jsem o tom mluvila, tak jako já si myslím, že ano, zároveň musím asi říct, že nejsem naprostou expertkou na všechny různé odvětví ekofeminismu, že jich je asi vážně jako hodně a no. A spíš jako já třeba v tom propojení s tím antikapitalismem a v tom pojmenování místo toho antropocénu, tomu antikapitalocénu, který jakože vlastně jsme tady ovlivňováni spíš tím kapitalem, tak jsem vycházela z Donny Haraway, která jako jednak se věnuje ekofeminismu a ona je vlastně i má, je vzdělaná v přírodních vědách a
No a zajímavé na ní je, že její třeba odborné texty, jako prostě vědecké články, kde bychom čekali, že bude ta nadvláda racionality a bude to všechno velmi logicky odůvodněné, tak ona jako v ní, do nich dává prvky vyprávění a takové jako třeba přírodní vsuvky. Třeba tam měla, když mluví o rozdělení na přírodu a kulturu, tak tam mluvila o holubech, který si třeba zvykli žít blízko u našich obydlí, protože jsme dřív prostě posílali na, potřebovali na posílání zpráv, teď už máme prostě SMSky, tak je najednou vnímáme jako škůdce a takovýhle jako příběh, který ne, pak jasně neřekne. A z toho vyplývá tohle, tohle, tohle a změřím si tady všechny holubí pírka, ale spíš tam jako vložím, no, často i tematizuje to jiné nakládání s informacemi. Ano, a právě Dana Harapej se také klonila k tomu názvu ne antropocen, ale kapitalocen. Takže skrz tuhle linku určitě antikapitalistický je například i skrz linku Ursula Le Guin. No. Možná já mám takovou ještě doplňující otázku k tomu. Já teda vím, že jsou ty ekofeminizmy, jako si to vzpomínala, proto by mě zaujímalo, protože počas toho, jak si rozprávala, tak si hovorila o jako tej tendenci prepájať ženy s prírodou, vnímat ich jako nějakým způsobem prírodné, viac zatiaľ, čo ten muž je ta kultura, to rácio, to budovanie, ta sláva. V tomto zmysle existují nějaké prúdy ekofeminismu, které mají tendenci k esencializaci prostě genderu, k nějaké esencializaci ženstva? No, jako myslím si, že to je nebezpečí ekofeminismu určitě, že jako je tam potřeba vždycky najít velmi jako tenkou linku mezi tou esencializací a no. A že se tomu, jakože ten ekofeminismus se tomu snaží různým způsobem vyhnout. Například tím, že mluví o těch konkrétních akcích, které ty ženy dělají a že pak jako to už no, se teda s tou přírodou spojí takým způsobem, jakým oni chtějí a nebo mluví, to je ten jeden způsob, a nebo mluví o spíš o tom historickém jako tom násilí nebo prostě nějakém příběhu, kde to teda bylo spojené, kde to jako zase se nesnaží tvrdit, že to jako máme nějak prostě v DNA, ale že no, jako ten, to nebezpečí esencialismu tam do určité míry je a pro mě se tam asi pořád by jako vyploubá taková otázka, co přesně z toho esencialismu jako vyloženě nechám pocit, že tam prostě největší pro mě problém s tím je právě to, co ten ekofeminismus tak popisuje, že je to použité k tomu, aby se nějaké věci jako spojily dohromady a pak zatratily všechny, nebo aby se ovlivňovaly konkrétní životy žen, aby někdo říkal jako ženám, že co mají dělat a ve chvíli, kdy někdo z lidí, ať už muž nebo žena nějakým způsobem řekne sám o sobě jako na základě, no nemusí asi říkat na základě své genderové orientace, ale přeju si nějak být jako více propojen s tímto a jako třeba s tou přírodou, to už to tak jako hodně bagatelizuju, tak myslím, že se tam jako ztrácí nějaké takové to nebezpečí nebo to, co na tom esencialismu nemáme rádi, no. Díky moc za odpověď. A já teda prejdem ešte na ďalšiu divácku otázku a to je, jak se díváš na srovnání papeže Františka feminismu s atomovou bombou? Možno už len ten výraz tváre je možno dostatočnou odpovedou v tomto prípade. No, jo, jako on je, jako tam přichá, no to jsem nečetla, to bych si ráda přečetla kontext, to si musím jako dostudovat a je pravda, že on má prostě mnoho, jako já si myslím, že tam je jako naprosté nepochopení genderové teorie, že to je jakoby v těchto kruzích jako je vnímáno jako něco velmi negativního. Ještě nevím, jestli vyloženě jako velmi negativní přístup k trans lidem do určité míry možná ano. Tam si nejsem jistá, myslím, že jsou i nějaká jako přívětivá vyjádření, ale prostě no, ten ne, jako je tam velmi mnoho velmi problematických věcí, prostě to je jako nepochybně. To tam, já si myslím, že zrovna, když jsme se předchozí bavili o esencialismu,
Takže jako esencialismus je něco, co si ta církev jako chrání jako nějaký totální zlato, který prostě nikdy se přesně nedostane. No, zároveň v těch jiných otázkách, jako třeba té otázce péče, tak tam asi vnímám nějaké výrazné jako pozitivní vystoupení, no a jako já asi jako mám pořád jako sama za sebe, když se na to kouknu nějak jako prakticky a z hlediska nějakých jako politik sociálních, světových, tak prostě mám pocit, že ty jeho prohlášení, kromě pohlášení třeba ohledně potratů, které jsou jako hrozný a mají dalekosáhlé důsledky a třeba těch jakoby trans lidí, tak vlastně jako tak hrozný důsledky jako nemají, že třeba to z jeho sociální prohlášení nebo ekologický, tak k tomu, že on je jako nějaká osoba, která mluví prostě k milionu věřících všude po světě, tak mi to vlastně přijde jako, že jsem velmi ráda, že říká to, co říká. No. I když samozřejmě ho nechci jako úplně idealizovat a je tam jako mnoho problémů, no. Ale zároveň, kdybych to brala jako jenom otázka jako ženských práv a nekoukala se úplně do detailu, tak si myslím, že tam i nějaký posun ohle jako konec konců se to ukázalo i tím jako lehkým zvýšením práv žen v té církvi, že můžou vykonávat nějaké další úřady. A no, i když někdo to zase kritizuje, že on jako je povolil jenom málo nových případů a teda ne, nových, že jim dovolil jenom být akolitky a myslím, že lektorky, že jo, katolickým ženám, ale že prostě by měl povolit jáhenství, protože třeba v Bibli je jasný, je jako z toho jde vyčíst, že ženy byly jáhenky a podle nějakých jako obrazů, tak se můžeme taky domnívat, že byly třeba i biskupkami, což prostě v tomto je samozřejmě ta římskokatolická církev velmi pozadu a já vždycky, když tuto o těch potratech, tak to taky šílim, no, protože mám pocit, že tam jako je nějak úplně nerealisticky nastavené jako měřítko. No, mi prostě přijde, že jako, no, to embryo je vnímáno jako už jako narozený živý člověk a to je prostě jako nemyslitelné, teď jsem jako, no, nevím, že dobrý. A jako to jsou lidi, kteří říkají toto a pak si dají k jedu jako flak masa a přijde jim to úplně jako přirozené a nemají tam jako nejmenší morální problém, ale jako no, toho tam musí neustále kecat. Dobrý, tak já myslím, že už jsem asi odpověděla na otázku. Možná jsem ho neměla dávat úplně do feministické přednášky Františka, ale jako přišlo mi, že nějak to dobře symbolizuje a vnímám ho asi spíš jako nějaký symbol a než jako nějak vyloženě jako nějakou osobu, tak to tak je pravděpodobně i to Greta Thunberg, že prostě spíš nějak vnímáme její působení na to okolí a tak. Dobrý, už jsem se velmi zakecala, tak ještě nevím, jestli tam máme nějakou otázku. Já bych se ještě dovolila spýtat se, máme ještě chvíli čas, kudně ještě píšte další otázky, když máte záujem a teraz, vlastně ty si mi trochu nahrala, jak si začala s tím mesom, já jsem rozmýšlela aj nad vzťahom ekofeminismu k původnímu obyvatelstvu, vlastně například Severnej, Jižnej Ameriky a tak ďalej, alebo kdekoľvek a vlastně na vzťahu k ženám, původným obyvatelkám a je tam nějaká tematizácia tejto oblasti, čo sa týka ekofeminismu, pretože napríklad stretávam sa aj s tým, že dajme tomu Inuiti, ktorí celoživotne vlastne alebo historicky sa stravujú prevažne mesom, tak sú vlastne dávaní do jednej skupiny s obrovskými korporáciami, ktoré proste ako keby ten ich dopad na to, na tú planetu je absolútne neporovnateľný a ich možnosti vlastne nejakej zmeny týchto návykov a týchto tradícií bez toho, aby úplne vlastne zatratili alebo zanechali svoju kultúru, je prakticky nemožné. Takže aj preto sa na to pýtam, ako sa k tomu staviaš ty, alebo ako sa k tomu staviajú ekofeminizmy, s ktorými si sa zatiaľ zoznamila. Jo, díky. Ráda vlastne zmiňuji jedno rozdelení, ktoré je teda od humanistky, ktorá sa zabývala ekofeminismem, takže jako afroamerické feministky, no, že to, tak humanismus vysvětlím jindy, ale já myslím, že to mnoho z vás ví, co jsem myslela a ta
jako mluví o třech způsobech stahování ženy a kultury a přírody a právě, že to stahování těch původních obyvatelek žen tak vnímá jako nějaké úplně ideální z toho, nebo jako nejméně problematické z hlediska toho, toho ekovenuismu, že tam vnímá to násilí vůči ženám a násilí vůči planetě jako to, které se vlastně snaží omezit jenom omezit třeba části toho území, kde můžou ženy takto žít, nebo kde můžou takto žít původní obyvatelé, a vnímáte jako nějaký jako ideální stav, ten způsob, jakým často žijou jako původní obyvatelky. A potom tam doplňuje jako dva stavy, které podle ní jsou spojené už víc jako s násilím, když po každé probíhá jinak. A to je jednak například jako otrokyň převážně černých, a teda asi v našem kontextu bychom třeba řekli nějaký jako ne tak majetní žen, nebo možná žen, který pracují v zemědělství, je říká, že jsou jakoby k té půdě přivázané jako k práci a že vlastně nemůžou k tomu mít ani tak pozitivní vztah, protože se vlastně jako jsou v tom nějakém stavu toho vykořisťování nebo toho prostě, že ta příroda pro ně znamená práci, už jsem to řekla. A pak tam má jako poslední skupinu žen, což jsou jako že ženy nějaké jako střední třídy nebo jako takové trochu bohatší, které jsou jako zase v nějaké maloměšťácké pozici a které se zase jako navenek musí velmi tvářit, že vlastně s tou přírodou nic společného nemají, že například takové to odstraňování všech možných chlupů, jako parfémy, které, nebo to, samozřejmě, že toto je jakoby špatné, jenom ve chvíli to nechcem, ale spíš takový ten jako tlak té společnosti, že jako, že žena nemůže vůbec přiznat, že je spojená s přírodou, nebo že třeba má nějaké jako tělesné touhy, nedej bože, sexuální a tohle, takový ten puritanismus. Takže tam jako ten jako feminismus mluví o jednak teda tomu puritanismu, o tom jako potírání přírody u samotných žen, pak teda o té jako o chvíli, kdy ta žena je připojená k té přírodě a musí vlastně používat k té práci, a pak vlastně teda ty původní obyvatelky nebo ženy, které žijou nějak jako v původní nějaké harmonie ze stvoření, tak jsou vlastně vnímány jako ten nejlepší obraz, když samozřejmě tam ten tlak taky se setkávají s tím násilím nějakých korporací. No. To je teda zajímavé, když už jsme mluvili o tom papeži Františkovi, že toto také se týče jako v katolické církvi velmi tematizoval v té panamazonské synodě, kde je vlastně velká snaha tohle a ty oblasti, kde ještě přežívají původní obyvatele, kde funguje nějaká ta větší, jednak pestrá příroda, jednak větší komunikace jako s člověkem s tím ekosystémem, tak toto nějak jako zachovat. A v těch jako dokumentech, které k tomu to došlo, je i velmi kritizované nějaké právě ty vypalování území, korupce toho původního obyvatelstva, kterému nějak prodávané to původní území a jsou nuceny k těm různým přesunům. A takže tohle tam taky velmi kritizuje. No. Tak a vychází to z Leonardo Boffa, který na rozdíl teda od papeže Františka se byl fakt jako feminista a dokonce o tom jako ve svých knize i píše jako o jako feminismu, když píše o právě svých takových jako klima spirituálních knize, která se jmenuje Křik planety Země jako křik chudých. Mm-hmm. Tam má jako feministickou kapitolu. Lehce stereotypní. Myslím si, že by to radikálnější feministky z nás trochu štvalo. Mě to taky trochu štvalo, ale jako pokus dobrý. Jo. A já bych se ještě spýtala, pozrím se, dobré, tu otázku ještě jednu divácku máme, to bych se nechala na konec, lebo je taká praktická, ale já bych se ještě spýtala, mě zaujal ten strom, který si vlastně ukazovala, rozprávala si o tom prepojení, že vlastně ty různé vlastnosti sa z teologického hlediska kedysi mohli spájať, jako keby zjednocovat nějakom jednom člověku, což mě narazilo na takou myšlenku, s kterou v poslední době, s kterou se zaoberám, a je, že vlastně, či jak teraz máme takovou představu individuálně, jak jsme každý jiný, jak jsme každý strašně jedinečný, což
tým nehovorím, že nejsme, ale zároveň mám pocit, že sa zabúda na to, že vlastne sme strašne podobní ľudia. Že vlastne sme ľudia a to je hrozná miera podoby. To je proste niečo ako pri nejakých ako racializáciách, kde sa sústredujeme na farbu pleti alebo na nejaké ďalšie charakteristiky biologické. Ja uvažujem, aby všetci videli, že naozaj tam dávam tie, ktoré ale sú oveľa, ako, sú prakticky absolútne nepodstatné medzi ako ľudstvom. Čiže ja som rozmýšľala teda vlastne nad tým, ako si rozprávala, není ten individualizmus a tá predstava hrozného individualizmu. Nielen v zmysle toho, že sme všetci jedineční, ale aj v zmysle toho, ako žijeme náš život vlastne, ako sme vychovávaní u nás, teda v našich zemepisných šírkach k tomu, aby sme uspeli ako jednotlivec. Zatiaľ, čo mnoho to môže byť v iných kultúrach, kde sa vlastne vychováva a ten cieľ je skôr ako vytvoriť komunitu. Že či vlastne ako keby samotná tá myšlienka toho individualizmu není patriarchálna a nejaká kolonialistická a v podstate ako aj kapitalistická určite. Či to vnímaš nějak aj ty, alebo... Jo, určitě to takhle vnímám, no. Já vlastně i teď, když jsem končila přednášku, tak jsem, myslím, skončila u myšlenky u toho, že třeba existuje i něco jako nějaká feministická ekonomie, nebo právě ta logika sdílení, nebo v jako německé knize, tak tam asi třeba vnímáno i to, že spolu, oni tomu říkají nějak Wohngemeinschaft, ale prostě, že mladí lidé spolu často jako bydlí, když třeba založí nějakou nukleární rodinu, nevím, tak sdílí spolu nějakou rodinu dohromady, těch jako, my taky máme, že jo, spolubydlící, jenom asi kolem toho nemáme takovou velkou teorii o tom, že jako zakládám nějakou alternativní rodinu, tak tohodle jako spolubydlení, no, myslím, no, možná to často vzniká i kolem třeba mladých rodičů, mi tak přijde, že někdy taky jako jsou tak, no, takže, no, a to taky prostě ten feminismus jako velmi prostě podporuje i no, i třeba druh jakože rozhovoru, kde nějak všichni jsou na podobné úrovni. Tak a doufám, že teď ještě jsem pořád zůstala v tom, na co jsi se ptala. No, jako ano, ten individualismus tím kapitalismem, myslím, že... To bola aj možno taká úvaha, pretože som si spomenula aj na prvú vlastne prednášku sedenie, proste na prvý deň konferencie, keď som rozprávala vlastne s Kristínou Čajkovičovou, ona rozprávala o tom hľadaní solidarity vlastne na základe toho, čo nás spája, nielen na základe toho, čo nás oddeluje. Takže mne to v tom prišlo vlastne ako také symbolické, že prvý deň sme o tom hovorili a vlastne tak nejak celý týždeň a teraz zase na posledný deň zase tá myšlienka nejakým spôsobom ako prišla, čo mi prišlo. Také moc hezké, takže tak som to tak chcela aj tebe dať priestor sa k tomu vyjadriť. Ale už nám sa blíži koniec našového časového limitu, ale je tu jedna ešte veľmi pekná praktická otázka a to je od diváka alebo diváčky. Chci byť organizovaná ekofeministka. Kam sa mám prihlásiť? Takže taký ako call to action. Máš nejakú predstavu? Ja hovorím, že určite aj do združen sa môžete prihlásiť, keď ste v Brne. Ešte nejaké ďalšie nápady? Jo, no. Tak ja, no, ja bych asi chtěla ešte, bohužiaľ nejsem možná moc organizovaná feministka, ale jednak bych možná ešte ako s skupinou RKF, RFK jsme někdy jako dělali nějaký jako feministický akce, ale nevím, jestli teď úplně jsme tak jako ready pro přijímání nových členů, ale například i třeba mám pocit, že hnutí mezi snami, který jsou teda velmi klimatický, tak mají aspoň nějaké jako feministické zásady, aspoň co se týče jako komunikace a myslím si, že tam je také se přidat případně nevím, jestli v Čechách funguje nějaká vyloženě feministická, vyloženě klimatická organizace, nebo jako zaměřená na toto. To si myslím, že bohužel nefunguje. No, nebo já třeba ještě působím neziskové organizace na Zemi, kde spolu s Institutem úzkosti tak jako máme takový projekt jako Futuropolis na alternativní vzdělávání a tam se jako taky snažíme hodně pracovat s ekofeminismem. Vím, že také lektoři v rámci na Zemi tak mají ekofeministická témata. A což je jako tam je potom možnost nějakého dobrovolnictví a i jako případně spoluúčasti na těch jejich programech. Takže tohle je taky nějaká možnost.
Ne, ale já myslím, že v Čechách byly nějaký taky matky za lepší, s takovým, ale to si myslím, že byly nějaký jako devadesátky už. Na Měly Slovensku snad. fungujú znepokojené Je. matky, takže to je, môžeme to, ja potom, keď skončíme stream, tak to môžeme aj nahádzať kľudne aj ďalší diváci, diváčky, alebo aj ty, Magda, môžeme tam nalinkovať RFK, môžeme tam nalinkovať práve, si spomínala aj Na zemi, môžeme znepokojené matky, aj keď hneď sa nemusíte všetci pridať, ale je fajn aspoň utvoriť, možno dať follow, sledovať proste, čo sa tam deje, pretože nie, vždycky sa objaví tá téma a možno budú hľadať tie organizácie dobrovoľníkov, dobrovoľníčky, alebo proste spolupracovať na... Aha, takže už z réžie dostávam pokyn, že sú rodiče za klima v Liberci. Takže ale sú všade takí ako mužne, ale sú napríklad v Liberci, ale aj v iných mestách, takže môžeme to všetko naťukať. Ja vyzývam teda aj našich divákov a diváčky, aby kľudne zdieľali tu na, po tento náš stream, pretože ten tiež zostane zachovaný na stránkach vlastne Facebookových združen. Takže nielen ty a tie, ktoré s nami teraz sedia v priamom prenose, ale kopec ďalších ľudí sa k tomu dostane, takže kľudne linkujte a my tiež nalinkujeme ďalšie možné organizácie a možno aj pre inšpiráciu kľudne môžu byť aj zahraničné, aby sme napríklad videli, čo funguje nielen v Česku konkrétne, ale treba aj v okolitých štátoch, alebo aj niekde úplne inde, pretože to môže byť tiež veľkou inšpiráciou preniesť sem nejakú prax, alebo sa o nej dozvedieť. Náš čas sa teda... Možná ještě. Jo, určite, určite, pardon, mluvte. Ještě mě jenom napadlo, že jsem možná nezmínila Klimakemp, i když jsem vlastně tam zmiňovala jednu akci, která proběhla v tom napojení a že myslím, že na Klimakemp většinou aspoň nějaká část té přímé akce taky jako třeba s velkým počtem žen a že mi přijde, no dobrý, tak měla jsem Ne, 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 Klimakemp, super, předávám ti super. slovo, Klimakemp je promiň, že jsem určitě tiež přeskočila řeči. ďalší dobrý, to je vlastne udalosť, že jo, ktorú organizujú Limity sme my v Česku, ale je to super, pretože to môže byť nejaký bod, kde sa človek stretne s tým nejakým prepojením alebo zohľadňovaním aspoň feministických princípov aj v aktivizme environmentálnom. Takže, čo si myslím, že dneska, ja mám pocit, že to už začína byť, ale možno je to mojou bublinou, že to začína byť trošku štandard, čože ale myslím si, že ten najlepší gender mainstreaming, ktorý si môžeme teda prijať. Takže, takže tak, kľudne Magdi, ešte keď chceš niečo dodať, tak dodaj. Dávam ti priestor. Super. Tak Já možno... jako ještě vás chci jenom strašně poděkovat, že jako poslední den, abyste takový skvělý tým, ne? Díky fakt. Skvelé, my ďakujeme tebe. Myslím si, že to bola zase ďalšia veľmi inšpiratívna, zaujímavá. Ja neviem, jak to mám volať, či to je teda prednáška, pokec, alebo taká ako... ale bola si určite veľmi zaujímavou hostkou. Ďakujeme ti krásne. Prajeme ti krásny zbytok dňa. Dúfam, že sa k nám ešte pripojíš, pretože teraz sú 2 hodiny, ale 14.30 náš program pokračuje s Káčou Olivovou, kde teda břicha sebou, píše Káča, takže sa budeme rozprávať o radikálni sebe láske, telesnosti, o báječných tlustých telech a pak budeme teda uzatvárať spoločne rovno aj s Kačou celú konferenciu tohto ročnú vlastne. Takže moc vás tam pozývame, bude to určite legranda. Takže ešte raz díky Magda, učím sa s tebou a učím sa s našimi divákmi a diváčkami zatiaľ. Zatiaľ, 14.30 sa vidíme. Ahoj Magdi, ahojte všetci. Mm.